Ahoj, lidé dobří. Uděláme si spolu vajíčkovou snídaní. Tady jsem si spěnila cibulku a hned teď ji posolím. Dál pak už solit nebudu. Na tu cibulinku někdo si hodí šunku, já si hodím salámek. Ani vám nebudu říkat, kerej, to byste se asi většina z vás oklepali. A ten salámek si pěkně prohřeju. Co si tam, kdo dáte, to tam budete mít. Uzeninku máme prohřátou. Někdo si ji osmahne víc, někdo míň. Jeden z mých synů má rád hodně osmahnutou. To zase já nemusím, zvláště teďko ve stáří. A teď si k tomu přihodím nakrájený chlebík. Tak. Někdo by řekl, že ten chlebík by chtěl osolit, ale nechtěl, protože jsem dala sůl do té cibulky. Uzeninka je taky slaná, takže sůl už nene. Sůl už nene. Tak a teď si malinko obděláme ten chlebík. A zase někdo víc, někdo míň, podle chuti. Chlebík už je pro mě taky tak akorát. Tak jako poslední. Vyklepnu dvě vajíčka. To jsou domácí od pana souseda. Tak. A už můžu mít vypnutou plotinku, ta vajíčka už dojdou. A tady je moje snídaně hotová. 4 v 1. Cibulka, uzeninka, chlebíček, vajíčko. Na vrchu je libeček. Prosím, čerstvý libeček, podívejte, že nekecám, pěstuju si ho v květináči, v chladné chodbě a docela hezky se mu daří. Tak, dobrou chuť.